navěšteluju do priora a ze dveří se vyřítí taková starší baba. Na sobě šedé hadry, minimálně 48 roků, kolena jak bambule, cecky splasklé, účes v píči, bo venku zafučelo. Nad čím si přemýšlela? A jak tak drkotala s tím svým vůzkem plným rozličných cipovin? Obočí komplet sfraštěle nad rypákem? Tak jechala, jebla do mě tím svým kočárem plným dobro. Přískla mě tím ostrým spodkem, přímo po holeňách. Kurva, povídám. No ale baba už zařadila zpátečku a jak jí padala nudla, popela z cigarety na chodník, tak se na mě zašuřila. Muž, jenž ti vkročil do služby. V duchu si bez pochyby slíbil, že neodejde, aniž by na ústa tváči nepolíbil. A jistě splní, co si slíbil. Muž, jenž ti vkročil do služby. Cufla s tím svým rychlo kočárem a úsek na bok a tam se věděl, že ona ví, že já vím, že kdysi kvůli jejich noh, kvůli jejich češek, kvůli jejich pohledu, kvůli každému jejímu slovu plandali chlapi kajsik mezi snem a skutečností. Kdysi poradila držet sluchátko, kdysi poradila si tak fajně účes popravit. Ale včil, do pěruna to do mě narvala. To já to plečím na zemi a jsem tak šťastná ve svém štěstí, objímajíc tě v pažemi, jak břečťan věrnou ratolestí. Otrneš-li mne, zahynu. Jako bych podřezal tvé žíly a budu stínem na stínu, jen štědvánky již rozpílili. Jako bys podřezal mé žíly, otrhneš-li mne, zahynu. Teď jsme se mohli potkat kdysi v noci v Kurvine, jak jsem se tam k tapetám tisknul, jak nechty k mojim pazurám. No, ale babě to vyselo u prdele a mě ještě níž. Tak, jdu do turniketu pro vůzek. Bo mě je 50 vážení. Tak chuj s tím. To byla kombinace dvou básní, Charles Bukowski, americký undergroundový básník, kterého jistě znáte, a Jaroslav Seifert, píseň o Viktorce. Ten Bukowski je v překladu Boba Hýska, který to přeložil do ostravštiny, tak je to takový jako pokus přeložit anglický undergroundový text do ostravského jazyka. Tak děkujeme za pozornost a těšíme se při zítřejším pokračování. A to pivo není současně na stres.